Ahoj, děti. Tak na jakou stránku v Matýskově matematice se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku nadepsanou 9, prázdný trojuhelník, a začneme prvním cvičením. Prohlížím si cvičení. Je to o porovnávání, a to jsme už několikrát dělali. Takže si připomeneme, co bychom asi tak měli umět, abychom tohle cvičení zvládli samostatně. Tak co bychom měli umět z prvního interaktivního cvičení? Jo porovnat počet. 1, 2, 3. A teďka tady je 9. Aha, nedrží to tam. Já musím dát nejdříve znaménko, jako když píšu. Takže 3 je méně než 9. A teď to tam drží, protože jsem to skládal tak, jako kdybych psal. Jedeme dál. Kolik pak je těch pohárů? 9. Porovnejte. Je více nebo méně než? Kolik? 5 více, že jo? 9 je větší než 5. Výborně, a tady, jú, to je medailí. Tohle je 9 a tohle také 9, takže rovná se 9. A ještě sami, co mám dát nejdříve? Děkuji, 9 a je větší než 3. Tak, tohle zvládáme. Tak teď se podíváme na to druhé interaktivní cvičení. Tak, abychom dokázali přečíst, utvořit otázku, vybrat správné porovnání a odpovědět. Tak, čtem. Jan má devět pohárů. Pepa má devět pohárů. Kdo má více, kdo má méně? Vyberte. No, nikdo. 9 rovná se 9. Takže oba dva mají stejně. Jan i Pepa mají stejně pohárů. Tak další čtení. Vena má 9 pohárů, ale Eva má 5 pohárů. Kdo má více, kdo má méně? Co vyberete? Tady správně ukazujete, protože 9 je více než 5, tak můžeme říct, že Vena má více pohárů než Eva. A ještě jedno čtení. Nela má 5 pohárů a Tony má 9 pohárů. Vyberte. Vybíráte červené, nela má méně pohárů než tony, protože pět je méně než devět. Rozumíte? Tak bezvadný. Já si myslím, že se můžete pustit samostatně do cvičení. A až to budete mít hotové, tak přerušené video zase pustíte a porovnáme si svá řešení. Hotovo. A já jsem na začátku schválně něco neřekl. A co? že než se do toho pustíte, tak musíte přečíst zadání. Kdo pak nezapomněl? No, jestli jste zapomněli, no, nevadí, no, vadí. Tak aspoň společně. Přečtí, utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší, rovná se. Takže jste postupovali takto. Přečetli, ota má devět pohárů, Tom má jen jeden pohár, utvořili jste otázku, kdo má více, kdo má méně, Podívali jste se na znázornění a zjistili jste, že 9 doplnili jste znamenko, je více než jedna. Odpověděli jste na otázku, ota má více pohárů než, od, než tom, no a potom jste pokračovali dál. Takže jste potom zjistili, že. 5 je méně než 9, 9 rovná se 9, 9 je větší než 5 a přitom jste odpovídali, si kladli otázky a na které jste odpovídali. Tak, máte to tak? Já si myslím, že ano, protože porovnávání už probíráme hodně dlouho.